Vítám vás u nového videjka. Dneska jsme si řekli, že si zahrajeme random car, ale dáme ji random mod, tak jsme udělali kolo štěstí a sami uvidíte, co z toho vzniklo. Mějte se, uživejte videjko a zatím čus. Ty game mody. Přitom někdo navrhl a někdo je strašně chytrý. Ten je strašně chytrý teda. No, nejdřív. Nejdřív auta. Tak Mirek začíná, pak Ondra, pak já. Okay. No ty píčo, hochu, tak to mě poser. Toto... Kámo. Severní Makedonie, no, severní. No ty máš dobrý. Ty máš taky rubakou, ne? Ne, to je... Rumunsko, Moldavsko. Ne. Nějaká... Vitality. Ty vole. Saint Vincent. Skoro. Jo, svatý Vincent. Znám asi. No, a ty Honzo? No tak pojď. Takže. A to je hýbat ty vole ty věci, tak to je... Takže. Jo, no. Jdem si zatočit. Ty na moje celé auto. Hrozný, kámo. Bro. A je No, houp, tak. Hrajem Rumble. Proč jsme se Honzo... Ty v jednom tréninku. Já jsem online freeplay, milujem. Dole. Ty mě bíde, už jsem starý. A co Jo, chápeš, jako si prostě. Oh, kurva. Já jsem Si s tím postižený. možná radši zahrál Jo. ten dropshot. Mám Mám špiky, spajky, mám mám špiky, spajky. Tak Jsem jo. tam Tak. využil, vole. Tak je do tebe, že? Jebo. To rajče vyjebaný. To udělám rajča, to Jo? budeš to nezapomněl. Klampačky na... Pičo. Tak nekouci do řiti, kámo. Ty rumbakoule jsou hrozný, kámo, doprava. Mě to jde na to autě, ty vole, to je hrozný. Jo, jsem si jistý, že to hří jak klapačky, jo. Dobrý. Co to mám za auto, jako? Říkal jsi, že jsi prohrál loterii. Mám pílu. Kdo to frýznul do piče, Já ještě, Pavel. ještě Já. kopačku Jsem dostanu. rozhodně nebyl, já. Ty vole. Ukaž to. Bacon Honza. To je bacon Honza. Pohřbil, zakopal a ještě vykopal k tomu. Aha, jo, to je, no dobrý, 170. Bomba. 178, pozor. No já jsem zapomněl. Jedu tam. Zajímavá 50, no. Double tap jak nic, jak squishy. Hej, Tam ještě nejsem asi. ten to ti teda vyved, vole. Říkám, Jaká piča zas, kámo, s tím freezem. chcete Já vidět ne, něco? já ne, já mám tornádo. Chcete něco vidět? Moje tornádo to zachránilo. Je to tak? Kámo. Tam dělal. Vážím si toho, kdo mi dal demo, aspoň jsem nemusel 3 sekundy koukat na to auto. A že nemáš zase tak hrozný auto, to tady je Ty nemáš zase tak... Řekni mi, co na tom může být horšího. Takhle. On za to tam dovez prostě. Jako že řekni to mám mi. dělat pajkama. Ne, jako reálně, řekni mi, co tam může být horší než to, co máme. To gizmo je dobrý, kámo. Tak rok. Jo, ty máš gizmo, dobrý. Já mám gizmo. Bravo. A řekni mi, co tam může být horší na tom autě. Ej, to auto asi. Jo? Můžeš mít broka, místo groka. No počkej, vole. Ještě To mě motor tam mohl poser. být horší. Počkej, až dám do... No, já nedám asi gól, ale... Kdybys věl gól, tak to použiju, no. Čo, on zavitel nějak jde s tím? No, Jo, vole. kámo, já si začnu hrát zase tady. On je postižený, no. Má to vyhulaný rejky na to střeště, protože Proč vyhulený, kámo? to V pohodě. A jo, Držka pojď mu jde. Držka mu do stranu. jenom jazyk, kámo, tady nic. Jenom část úst. A dost, vole. Mám zvon. No jo. Ne, prostě. To byl Mirek. Já jsem nefrizoval, já jsem měl No, tornádo. asi nás. Jsem měl tornádo. Jako řekni mi, kdo by to udělal, kámo. Já jsem měl radši kolem, kámo. Radši jsem tam. Prava. Leva. Minus 1000 euro všichni.
No, jenom 2. To je můj gol. Není. Nevím jako. Co to je za goal explosion, piče, jako? To je z minulé sezony. Jsem Mirka reálně vytlačil jako. To je cool, kámo, ta goal explosion teda. Je mi tady vedro, kámo. Jaký? Mrznou mi nohy, proč nemám ponožky? Jak to, že nemáš ponožky? Nemá naději. Ne, ponožky mám ještě. Došť mi peníze. Kamo, já jsem se spawnul naopak, ty vole. Tak to mě nevyšlo moc. No, tady máš pastu. Jo, super to dojedu. Jo. Ty pičo, nice. To je smrt. Pěkně jsi to posral. Myslím, že ten bodec si taky nepočítal, že bude mít to freeze. Jo, to jsem friznul, jo, Počkej, totiž. Tam tím zvole. Jo, já. Ten Grok jako docela tahá, ale jako... Jo, Grok je dobrý, ale to moje auto stojí pěkně za piču, kámo, jak je to dlouhý, ty vole, já nejsem zvyklý hrát s dlouhým autem, jak... Já jo. Au! Kunda. Skoro. No jo, kdybych naletěl do piče, tak v pohodě, ale... Pak mi to s tím nějaký, kámo. To je prostě jenom vysoký octane, když se na tím nezamyslíš. Kamo, tak ten zvon moc nefungoval teď jako. No, octane má akorát nástavbu. Octane z nástavbu. Octane kombi. Octane dikombi, vole. Katakombi, vole, spíš. Tam. Nice. Tak jo. Jo, Známý prostě. čo, ten Rumble nám jde nějak? Tak jak jsme ho dlouho nedali, víš, ne, no. Tak dnes to znám teď. Tak hovnu teammatey. Už mám 4 asisty. Jo, teď jsem to chtěl říct. Ale aspoň kdyby byly všechny na mé góly, a oni nejsou prostě. Jste úplně lemplové, vole. To je tím, že nemám ponožky. Tak si nastav ponožky. Potom teď si nastavím ponožky. Dej manage appearance. Dej Mko. Appearance. Ošej, svědí mě hlava, svědí mě nos, svědí mě všecko. Dík. Dík? Už to potřebuješ, že? No. Kamo! Ty vole, Mirku. A bude si říkat vypadá jako, že má spajky docela. Jak to držel na Já mám spajky zase. No, tak já mu to free. Ano? Já nevím. Ano? Ale hlavně se říkám, že mám spajky, vole. To je úplně jedno, jak kdybych to neřekl. Píky. Špeky máš, no. Špíček. Tady se určitě jako, my se tady nedáváme vůbec. Díky Pet za swimming, fej. to je takový lehký. Swimming? Swimming. Swimming? A pičo! Tak Kunda mě kopne. Kam si do Já piče jsem super zas. ten gol. 215. Cože? Aha! Jste ještě Ta poslal. bokřeka, jak tak funguje? Doleva. Proti naší bráně funguje, no. Očividně. Pojď na mě. Triple, kámo. Kamo. Kámo, co To je tam my goal explosion, jo? To je dobrá, kámo, do toho. Jo. A teď No tu to- máš to- nejlepší auto, to jsi mohl dostat asi. Ten je reál. Teď se stala 1 k milionu, prostě doprava. No. Jedna milionu a nejhorší auto. Ne. To však máš dobrý, kámo. Ono actually jde jenom o to auto. No nejde o to, jak to vypadá. No, jako ten zbytek už je... No, ještě Pičo. Ještě Letím. boost goal exploze, traila, Ne, jenom boost actually auto. barva, decal, Zbytek už je jedno. ještě decal. Jako jo, ale s jakýmkoliv decolem se asi dá hrát. Ty pičo. Dobře ti tak, ty to je přesnívá. Tak si to užij.
A kdo by chtěl v dalším videu vidět, jak se Honza vyslíká, tak pište jo. 4 lajky aspoň. Aspoň 4 lajky dejte. 5. Hezkém to dáme 5. Dělám 4 účty. 5 lajků tam hoďte. 5 lajků a Honza se slikne v dalším videu. Kamo, mám actually dobrý, jakož dobrý boost. To jsem rád, že aspoň někdo. Dobrý, Já se tak na to jo, koukám, ani tak nevím. počkejte. No. Čum jak tam, Víš, koho neštěstí, mu tam- actually. mu tam normálně padne kámo 3 věci a on řekne Hitty krv. Hejcíkr, no. Kámo, fakt? Jo. Ej, já se kouknu na to video. Je ti to jasný? Co to má ten rikočet? Jedu dopředu, jo, zas. No, Ho. no. Asi to víc odráží, ne? No. Nebo? To moc nevím, jako. Ten je určitě Mám hrozný motory. Tak to se nedá úplně jen tak chytnout, víš to? Co ti to odrazilo před tebou, nebo co? No tak trošku. O ten skurvený roh. Jedu. Mirku, přihrávám ti to, jo? Tak to mám, no, jak pokud. On tam letěl. Šulda. Já jsem myslel, že to hituje ten sloup, kámo, původně. Tam nedemuješ, jak jsou to kruželky, nebo já nevím, co děláš teda, ale... Jsem jednomu dal demo. Au. To je sloup. Aha. Bych to tam aj rád vracel, ale... A to jde tak hezky na Jsem počítal s tím, že to máte. Mirek je úplně govno. Jo, Jo, jsem zatím nic moc neviděl. No, aha, já mám nejvíc skoro, hoši. Co tam děláte? podplacený. No. Tak nějak. Já to zahraju Honzo a jít dopředu, jo? To je piča, kámo. Bakety. Mám kyble. Chlapi, Tím máš, jo? jo. 2 dokonce. Dokonce 2, jo. Mhm. Chlapi, nevím, o co se snažím, ale o něco se snažím. To je důležitý, ne? Takzvaně. Kamo, tak to jsou vražetný tyhle spoza snoupu. Nice. To je dobrá, goal celebration. No, tady. Goal celebration. Jo, no. Goal explosion. To byl hit. Víš čo? Goal celebration. No, tak Já jsem Diamond. Jedu dopředu zase. No pojď mi. To je odraz zase. No tak tady ten si užiješ ještě víc podle mě. Jo. Kamo, já mám prdítko jako motor. Pičo, sloup. Je to prostě prdí, vole. Nice. Jak se to Unreal player joinul. Unreal. Jaký boj, To je Unreal. Unreal player 1. Takže je první na světě. Unreal. No tak to si užij, kámo, to není na mě. To taky ne. Pičo, co to je? Sloup, chlap. Kamo! Šalej do piče. To je poser. Kámo. Jak mě to airstrike to, ne? Proč jsme tam dali ten heatseeker? Já nevím. Tam padlo. Ne, ale jakože jako Proč jsme to možnost dali do toho vůbec. výběru? To Já jdu ne. dopředu, je to jde líp. Uj, ježiš.
Tak to si užijte. Mám škytavku, chlapi. Další. Mých víc těch škytavek asi. Další. Co jsi Někdo to tam Další. Dokonce 3 už. Další. Další. Stechneš to? Ty mi to přeješ, jo, takhle. Na video. Mhm. Ale proč Další. mi dávat demo? Další. Já jsem... Tryhard. Řekněte když mým rodičům, že jsem je měla dát. Další. Je vtipný, vole, že? Oni bumpuje. No, Boris se tam hraje, kdyby hrál kompet prostě, co to je? Mi to dá pokoj. Další. Mám tady tu kofolu někde. Mirku, ty jsi vzal? Jo, já jsem ho dopil. Tam už nic nebylo. Odliju si. Odliju si. Ale tam byla půl litru už jenom. Jasně. To je fake všechno. Hoaxy, že? Nevěř tomu, co ti lidi říkají. Prosím tě. Jo. Ne, vždycky je to Díky. pravda, totiž. Já i u toho piči se zadusím. Já se utopím, vole, já přisám. No jo, prostě jo. Začnu hrát a je to tam. Si PR a go, to je jedno úplně. Tak to byl hit jak svině, ty piča. Topím se. Je dopředu. Dopředu. Hm. A další. Je fakt dobře smrt asi, vole. A myslím, že nejde člověk, vole. Tak jeď dopředu, Honzo. Ne. Já mám prostě já prostě mluvím mordovku, kámo. To je moje teritorium, Mirku, sem kam nejezdím. Tak, pičo, nejezdí ty za mnou. A já jsem na gola teďka, skoro. Až teďka. Čo, to půjde do overtimeu, ty pokote. Tak rychle 3 góly za 10 sekund. Taky jeden. Do vlastní nebo tím ten. Nebo jich netrefil sloup, pičo. No, chytejte, píčo. Předozemě, vole. Tepi. Já jsem se mám utopil zas. Super. To je debil. Ty pičo, nice. Jsem nevěděl, že seš v té bráně ještě. Jo, tak to jste mi dali přirávku teda, vole. Ty pičo. On už to chtěl ukončit, ten dement. První. Já. Nice. Samuraj. Jaký burger. No, nádvor. Ty vole, to je sezona, co jsme zašli hrát, kámo. Lotyš, To je ta rouška prostě. No. paráda. Tak jo, jdem si zatočit. Dropshot. To má ten debilní zvuk motoru, kámo.
To je Honza. protiráči. To jsou protiráči určitě. Doufám, že se viděli. No. Oni nám tady dropnou ultru, tak to je bomba. To nebyla ultra, ale nevadí, zkusím. Ne? Já už myslel, že jo. Honzo, kurva. Už nejhorší moment mám skytalku. Ukvíte. Kámo, už ale to piče. No, ať už jde do piče ta skytalka. Honzo, řekni vtip o budíku. Teď by to mohlo být vtipnější. Kámo, už ale fakt klid, ty vole. To nebude moc jít na YouTube, to bude na jinou stránku, je to video. A nemůžu dát na YouTube, bochu, to půjde... Nemůžu. To půjde na oranžovo-černou stránku. Jde na Spotify jako ASMR nebo něco takový. To vystřílí do nás, Macbeth. Je tam, jo. Ne! Zakončil tím je tam, to nebylo moc fresh jako. Honzo, řekni Daddy Sigma. Ne, radši to neříkej asi. Můžete se takhle dívat na video a jenom to jdeš. Rodiče přijdou do pokoje. Co? Já nevím, na mě fakt někdo myslí. Jaká čubina. Asi jo. No. No. Ale to nejde. I do toho jde se mnou. Tak ti si dobře rozmrdali tam. Nech to. Tak to je piča. Ne! Ne, moje bolí škraně, kam, tak se to smá. No, chápu. Nejde. Nice. Nice. No jo. Ty vole. Ještě jsem to úplně vyjebal. Já tady mentálně. Co to je? Co? Proč jsem skákal? Nechte mě se napít, nesmějte se. Dobrý. Ach jo. Ne, už nemůžu. Jak mám škytat, vole, jak to mám? Třeba no. Hej, mám kdo raka. Ty vole. On se musel mutnout, aby se napil. Co? On zase musel mutnout, aby se napil. Jo, nefunguje. Takže on to ještě budu hackat, kámo, na chvilku. Ach jo. Je to hardcore docela přežívat s tím. No to mě povídej. Ještě žiju chlapi, ale.
Nemají bota? Jo, mají bota. Že... Čupka. Když to jít ty? Doufám, že se vám videjko líbilo. Pokud jo, budu rád za odběr a like. A vidíme se u dalšího videjka. Čus.